Tady vidím lva, takže bych typoval, že to bude koruna. Nějaká poválečná. Asi ano. Ale stav je teda hrozný. Je to kule. Kule, kule, kule. Tady je celá plombička. Paráda. To je... Plomba to je, ale taková slaboučká hrozně. Zajímavé. Jaká nějaká mincička to je, ale pro to vypadá na protektorát. To bude něco protektorátního. A nebo fenek. Já nepoznám to. Kafličok. Kafličok, no. Pěkně vyžraný. Ale jinak dobré. Tak rycárek, no. To je v trošku horším stavu. Vypadá na svátostku. Jo. Je tam nějaký kostel nebo něco takového, takže svátostka. Kde je? Korunečka. Korunečka, korunka. Desátý druhý rok. Hele. Nějaká korunka. Korunka, korunka. Konflíček. Může být. Je krovovaný vzadu. Nějaký super mini knoflík asi. Vypadá to tak a úplně nějaký sežraný. Tak. Krásný odznáček nějaký.
Vypadá na ventrilovku asi. Může být. Tak, kanflíček. No, docela to jde. Takovou mincičku. Pětihalíř. $19.53. Tak, to vypadá na knoflíček. Něco tam je, vidět nějaký relief něčeho, ale nevím. Tak, nějaká mincička. Je to úplně mrtvý, nepoznám to. Mohl by to být jedno krejcar, ale těžko říct. Tak, nějaká další mince? Nebo knoflík? Mince. To vypadá na jedno krejcar. Se František nejspíš. $17.81 nebo $61. To je pěkný. Takový malý knoflíček. Vitingo. Pojď se na to, to je Třeboň. Krásná. Nějaký bordel, ne. Mincička asi, ne knoflík. Ale zničený úplně. Ne, zničený. Tak. Nějaký knoflíček maličkej. Jedno fenik.
Tak, knoflíčok. To není knoflíček. To je odznak. Zemská jednota. V království českém. Pěkný, škoda, že je tak zničený. Ne, tam je v král... Ne, v království tam není, je tam v kraji. V kraji českém. Aha. Tak to nevím, co to je. Asi jedno halíř. Teda jedno krejcar. Jo, to bude jedno krejcar. To vypadá na kus botovky, ne? Asi. Jo. Kousek botovky. To mohlo být docela pěkná, no. Škoda, že zase není celá. No. Hmm. 1962. 10 halíř. Flíček, takový obyčejný. Je malá svátostka. Z jedné strany tady vypadá, že v pěkném stavu. No, v dobrým, ne pěkným, ale dobrým. A ta druhá strana taky docela jde. Takže jo, paráda. Jej. Něco ze stroje, ale... Taky už to bude něco pamatovat. Jako závalečka. To je pěkný. Kde je?